Videonávod, jak na regulaci umyvadlové baterie značky Shell. Z nářadí potřebujeme imbus, podle této sady je to 2,5. Plochý malý šroubovák, používám tady tenhle. A list z odlomováku. A ten použiju na oddělání tady této krytky. Opatrně, aby vám to nespadlo do odpadu. Mám odhalenou díru, teď to vrátím tady na tuto pozici. A trošku to tam musím pohonit. Najdu ten toho červíka. Mám ho a tímto směrem otáčím. No, tak tenhle imbus je trochu další, takže to musím znovu. A máme to. Teďka tady je zase nějaký červík a ten, když otočíme, tak regulujeme ten průtok. Vpravo tuším to škrtí, vlevo otevírá. Takže to otevřem a vyzkoušíme, zda ten průtok je další. Skutku je to další a teď jednoduše prostě budu štolovat ten červík a nastavím si časovač, dokud to nebudu mít 5 sekund průtok. Vyzkoušíme. A to je uspokojivé. Děkuji za sledování videa.